Tady je Kuba. A Maty. A Maty. Měl jeden ukáž tady. Co máš dvě youtuberky? Jsme v autobuse. S sebou máme tedy Stevie. My teď jedeme Kraftkonovým autobusem, to nemáte jako, tady je to s youtuberama, jo. Prostě youtuber, turné, zastavte se v Klístově, je to tam od 5. Ať se to jmenuje s youtuberama po světě. Kámoš mi teď řekl, jmenuje se Tatínek 07, vedle tatínka sedí Maravan. Teďka točí vlog. Ano, teďka točím vlog. A má sebe dvě youtuberky, tady Stevie. Tady Stevie. Na ně nevidíte, prostě mám klasika. Ačkej, to nevidím. Já jsem tam. Co? Slavníš mi video, ty vole. Vlastně jsem dneska hrozný, kámo. Aha. Celý ty. Ne, teda jo, ne, já nevím, natáčel jsem. Mod. Getrek. To je autobus, který youtuber. Já ti dám pusu. Ne? Ne? Co? Ty mě jako natáčíš? Tak jo. Já jsem rasista. Každý. Každý. Černý Matěj. No tak já si myslím, že by to mohlo být všechno. Tohle to by... Víte co? Končíme. Takže čus. Tady každý natáčí, čau. Čusé dos grados a pusínku Davidkovi. Čus, čus, čusé dos grados. Čau.